Hello. Takže právě jsme se byli ostříhat. Teď si půjdeme do města a chceme vás jít na nějaké jídlo, protože dneska máme co? Cheat day. Dneska můžeme jíst, co chceme. Jdeme si dneska užít, budeme jíst, co chceme, nebude to jak to dietní jídlo a tady to. Tak pojďte s náma, ještě nevíme, kam půjdeme, vybereme si. Jo. Tak vám to ukážeme. A ještě vám tam napíšeme vlastně, kolik kalorií dohromady sníme přes celý den. Takže se mějte. Takže jsme tady čekali, jak dlouho jsi čekal, prosím tě, jestli mi to může říct. Moje půl hodiny, už jsem hotový, vidíš, co tam já udělám za bordel? Ne, čekali jsme asi tady, kolik, 20 minut možná, ani ne, 15 minut, ne? Je to nový, je to Amerika, chicken filler, poprvé tady vidím. A to právě otevřeli před týdnem, ne? Jo, řada jak blázen, no. Ale už jsme skoro tam. Ale máme na to chuť, jsem úplně zvědavý, o co tam jde, co tam je, kdo tam je. Ne? Jaký jídla tam dělají? Už jsme skoro na řadě. No. Tady. Co si dáš takovýho? Máš chuť na to vůbec? No, mám hlad, však jsme nic nejedli celý den. Yes, please, thank you. Takže nám dali menu. Hej. Já si dám asi ten Chick-fil-A, ten obyčejný, ne? Já nevím, si až tam půjdeme. Ale podívejte se. Sandwich jeden, Chick-fil-A. Takže tam píšou kalorie. Spicy sandwich, to je jeden burger, má 386 kalorií. Což není vůbec špatný. Není to špatný. Chick-fil-A Deluxe Sandwich 473 kalorií. Guys, thank you for your patience. Oh, no So problem. good, it wasn't too long. I would have let you in, but the manager was No, I'm right. joking. No, Come on, so good. The manager was right behind me. I was thinking, Come on, man, so good, so good, so good. Oh, don't worry, man. Teď zrovna říkal, protože jsme tady byli dřív, a on říkal, že by nás tam pustil, ale nemohl nás Protože tam já vlastně dám pro stejnou company, jako on. Říkal, že by nás tam pustil, ale Měl manažerku za sebou. měl manažerku za sebou. Nevadí. Ale u mě se to skončil. U mě skončil úplně. Já plivnu na zem až protože uvidíš. Proč? Can I have your name, please, sir? It's Carlos. C-A-R-L-O-S. There you go. And what can I get for you, sir? So which one you think is best? I personally love the original one. I'll take the original one. Original one? We also have like normal and the chicken being spicy. So would you like the spicy chicken one or the regular chicken? Which one is best? If you like spicy, you should go with spicy then. I'll take the spicy one. As a meal or just on its own? Yeah, as a meal, please. As a meal, and what drink can I add for your meal? Can I choose milkshake instead? Yes, you can. Can I have the chocolate one, please? Absolutely. We also have strawberries and cookies and cream milkshake. If just giving you options. I'll take the chocolate one. Chocolate one. And what sauces can I get for you, sir? The Chick-fil-A one. There you go. Add your order, sir. I'm going for the deluxe sandwich. The
deluxe sandwich as a meal or on its own? As a meal, yeah. As a meal. Would you like white cheddar cheese, chili cheddar cheese, or no cheese at all? Chili, yeah. Chili cheese? I like spicy, so yeah. I'll go for cookies and cream. Good choice. And what sauces would you like, sir? How many can I choose? As many as you want. So is it free? Is it? Oh, okay. So I'll go for 2 Chick-fil-A, sriracha, Sriracha. and ranch as well. And ranch, there you go. I might try something that I haven't tried before. Chili lime? Oh, so that's the dressing which goes on the Okay, no, salad. so just what I said, yeah, that's it. Anything else for you guys? The spicy fiesta, please, salad. Once you go to the till, just tell them your name and they'll have it ready for you. Thank you, Lovely. Thank you so much. Thank you. It's Carlos. Oh, yeah. Carlos. They have a spicy sandwich meal with regular fries and chocolate milkshake. And they have a deluxe sandwich meal with chili cheddar, regular fries and a cookies and cream Yes. milkshake. Then a fiesta salad with spicy fillet, chili lime vinaigrette and crispy barbecue onions. And then you have 3 Chick-fil-A sauces with 1 sriracha and 1 fries. That's correct, yes. Would you like anything else? No, that's all. That's £34.27. Thank you. You wait in that corner there, yeah? Thank you, Don. Takže teď musíme čekat. Vybrali jsme si, za všechno jsme platili kolik? 34 liber a 27p. Takže to není špatný. Tak co? No, tak už za chvíli se snad najíme, ne? Co jsi dal teda ty? No, já jsem si dal Chick-fil-A burger, ten klasický, ten legendární. Spicy a milkshake čokoládový. A ty? Co? Ty co jsi si dal? Já jsem si dal spicy filet burger, chili cheese a cookies and cream, jak se jmenuje, milkshake a ještě jsem vzal salátek, co ty nemusíš, Ty na co si bereš salát, ne? Jako chceš vypadat protože já jsem zdravý, stíhná linie. Ale ono to Aha. nevypadá, teď koukám na tady tu paní, Co? teď koukám na tady tu ženskou a ono to nevypadá nějak special. Já jsem strašně zvědavý, 32 liber, to máš skoro necelý 1000 To korun. bude malinký, ne? Nejlepší, když jdeš k těm, víš, Cigánů. Pakistáncům, cigánům a jdeš Cigánům doma, na si dáš holubky. tak, fajně halušky, ženy. Chtěl jsem říct bůček, tak co tak koukáš, čaje? Ale ty furt s tím bučkem, ne? To je tvoje neoblíbenější. Každý video, Kdo ne? chápe, kdo má rád buček, tak mi dá like. A jemu napíše si, jdi more, lehni si. O to co lehni si. Jak to poznáme, že to už máme jakože vyzvednou? Tak nevidíš, neslyšíš, jak řve tady? No to Berti, Veno! Berti. Takže konečně jsme dostali jídlo. Po dlouhé době, ne, čekali jsme asi 5 minut, ne? No. Takže Ale tady dohromady. máme 2 milkshakey, burger, salátek, tady ty hranulky, nevím, co, jak se jmenují, jak by si nazval? Jak by Waffle si to fries. nazval? To jsou jako ty waflový, ne? Waflový nugetky. Jako bramboráky. Takže vám s přesně kečupem. ukážeme, co máme. Takže máme 2 milkshakey s třešničkou jak bys to nazval, prosím tě? Třešnička na dortu. Ne. Tady jsou ty waffle fries. Tady je ten burger, co jsem si objednal. Vypadá pěkně chudě. A tady to mám největší radost, tady to. Sosíčky. Bless you. No, můžeš ukázat, co je v tom aby se ti burgeru? požehnalo sůl na tebe. Ukážeš mi, co je v tom burgeru, prosím tě. Co je v tom burgeru? Tak, no meka, banátek, jo, trošku to, dali tam trávu, ale nevidím žádný sos. Jakože, Ale ty seš furt, ale akorát ten salát asi vypadá nejvíc, ne? no ale ty na to nešáhneš, však si nadával. Ne, joj, bože. Sosy, tady to asi znají lidi, co žijou v Americe, tak jestli taky máme známý nějaký tam, ať nám dají vědět, co si o tom myslej a jak to vypadá tam a tady, porovnání. No, Chick-fil-A. Myslím, že to bylo v tom seriálu Breaking Bad. No tak to je, Jo, ne? Víš co? já chci ochutnat ten Chick-fil-A. No a jestli je někdo z Lícu, tak nám poraďte taky ještě nějaký dobrý takový místa, kde jste byli, možná i neznámý, co bychom měli vyzkoušet na cheat day.
Nebo člověk se na to vždycky těší, když jí tak správně a potom si něco dá. Ale napíšeme vám sem někde ty kalorie, tady možná tady. Kolik to má dohromady kalorií. Však Vlastně suchý moje. Sůl není? To? Fakt vysušený, hej. Ne? Já si budu stěžovat. Já jsem řekl, že uvidíš, jak půjdu. Tady ta hranolka. Ale není to třupavý. Teď ochutnám tady to. Na fotce to vypadá úplně jinak, než naživo. Salát dobrý, to je takový normální, ne? Něco, ale je to dobrý. Je to trošku šťavnatý uvnitř. Ukáž já ten burger. Chceš tady to kousnout? Ne. Vem si. Ne, nechci. Je to šťavnatý. A ani suchý to není, bych řekl pravdu. A mně to vypadá nějaký suchý. Jako jo, dobrý, ale tak podle mě tady ty věci jsou všechno na jedno kopyto. Ale je to dobrý. Já mám radši prostě stejně někdy, když chci udělat, nebo od mámy bych si dal. Máma moje, já mám rád, když mi udělá marikle. A maso k tomu pražení, mám rád mami. Za chvíli jsem dám, to mám rád. Oblíbený. Víš co já mám rád plněný knedlíky. Já ne. Nemusím to. Bo to je suchý určitě, ne? Jo, tam si nemůžeš dát. Tak to by si vzal ten knedlík a tak by si dělal, ne? Přísám, že jo. Dám velkou přísahu. Všechno kazí. Není to špatný. Řekl bych, že je to lepší než McDonald's, takový jako víc. Ale McDonald's stejně, ne? Někdy je ten McDonald's prostě záchrana. Pochlast je dobré, veď? Máš taky rád, ne? To je jediné jídlo, co mi udělá jako dobře pochlastu. McDonald's. Kde je brčko nějaký? Ahoj. Já už jsem z tebe slepej. Co furt ti něco řekneš, no má něco oslepný. Ochutnáme milkshake. Já mám, jaký máš ty? Příchuť, já mám cookies and cream. Čokoládu. No má beton. Tak poznáš, že to je dobré milkshake, ale. Ale fakt, hej. Tak tu já už jenom tady to budu jíst. Dobrý to je. Vůbec? Počkejte, já ochutnám ten svůj čokoládový a řeknu vám můj názor. Ale jak to vypadá úplně cute, ne, s tou třešničkou, s tou šel. Nechci být prostý. Počkejte, nechte mě to ochutnat. Ty jsi to snědl? Tak ty jsi fest tu lobeň, hej. Chutná jako marcipan. Fakt? To není, ale to je to glaze, ne? Glej? Chutná to jako marcipán. Teď si dám milkshake. Já už normálně nemůžu. Nebo jsme čekali od rána, než se najíme, já už jsem z toho Teď už je kolik je hodin, jde? Ty nemáš stále žaludek, když dlouho nejíš, pak ti nejde jíst? 14:44. První jídlo od rána. Jo? A milkshake by jsem dal z 10. 10? Nevím, víte, odkud mám rád, asi nejlepší milkshake, odkud si myslím, že je Five Guys. Měl si tam... Já bych byl upřímný, tak já jsem vůbec tady to je snad můj 10. milkshake v životě. Já to nemusím. Ale kdyby si měl všechny ty sosy, co si snět. A já si radši udělám tortilu, dám si do toho vajíčka, sosíček, no a máš kalorie. A je dobrý. Ale lepší než... Tady to pro děti. Ne, dal bych asi 6 z 10. No. More, Five Guys, milkshake. Zabitej. A tak to je mlíko.
Třeba si dáš jahodový peanut butter a všechno tam cítíš, jak kdyby si to jedl. Kde tak středo? Proč? Ty si tak udělej. Ostudu mi děláš, hej? Nikdy tady plno lidí. Já říkal, ty úplně ranec, normálně tady máš burger. Celý burger tady máš. Ty si nevidíš fakt do můj kinomaně někdy? Tak mě urážíš. Před kamerou. Ale je to dobrý. Dal bych si ještě jeden. Ne, dal bych si ještě dva. Ale musím se šetřit, protože vás chceme ještě někam vzít. Zatím nevíme kam přesně. Děkujeme, jestli koukáte. Pojďte s náma dál, protože půjdeme na pěkný dezert. A ještě prostě projdeme něco, nějaký jiný jídlo, protože nám určitě vyhládne. Dneska budeme strávit venku celý den. Jo. Kvůli tomu, aby jsme Vám ukázali, podívali se, co abyste tady se je za na jídlo. co a měli tak. koukat vůbec. No, Tak se mějte. zatím. Čau. Ocitli jsme se kde? Na koncertu. Kafe koncentrák. Kafe koncerto. Vaří tady všechno možný. Mají tady od pici, meatballs, risotto, těstoviny. Italský, to je italský. No. Italská. Přišli jsme sem kvůli dezertům, což tady máme pod všelijaký fondány, palačinky, Wafle. francouzský toasty, ale my jsme sem přišli ohledně těch dezertů. A mně přijde asi nejlahodnější ten... Tady já si dám tady. Co si dáš ty? Já si dám ten Lotus Biskov Chesekaki, neboli čísky dort, jak řekla. Tam viděl si to? Ale ne takovou, ještě ne takovou. Všechny se ale úplně spletly, takže úplně s přehledem. Chesekaka? Já si dám Chesekake, máme v desertu. I tam to neboli čísky dort. A tam Ale úplně to úplně vážně. a tam to úplně zapálá, to listový těsto. Ne, že není podzim. Že nepadají žádný listy, jak to neudělá. Doufám, že to k ním dostane. No, takže já si dávám Lotus, Biskov, cheesecake. Kolik to má procentě Cheesecake. kalorií tam? 655 kalorií. Všechno do svalu. A to není všechno. Co si dáváš ty teď? Víš co, já si asi dám to... Sakra. Asi Ale já furt tady to si dávám taky. Dik makarony, tady to je taky dobrý. Dubai chocolate. Víš co, už toho taky mám dost. Nějaký Dubai. Všude jenom Dubai chocolate. Víš co, já si dám asi Já ten chci pistachio honey cake. Ne, ty se rozmazuješ, no má, to kolik tě roku, more, dej si, no má dospělý. Dej si Mimi, já ti koupím, já platím to. Ty nevidíš dolů, když někam jdeme, hej. A ty si myslíš, že mě zajímají nějaký lidi? 90% ze 100 lidí jsou vychcaný, falešní, chtějí tvoje prachy
a chtějí si, abych si ujistit, aby ti nebylo dobře. No, takže jdeme na to. Já si dávám tady ten cheesesteak. Ne, dávaj si ten biskop, jo? Já to mám rád. A dám si ještě kafičko, protože se mi motá hlava, ne? Jsem unavený nějaký. Z toho jídla, vidíš? Trošku vlastně bych chtěl ještě dodat, když je o tom jídle, je ten dnešek i, jak to mám já teda, když jim venku, McDonald's nebo cokoliv takového, prostě fast food venku, ty fast foody, tak potom se cítím hrozně unavený. Unavený, někdy trošku takový divnej, jakože by mi to vzalo sílu, ale když si dám třeba, jak jste viděli, kuře, rejži, tak energie. No má energie, necítím se nafouklý z toho, záleží, kolik toho člověk sní, no. Asi tak. Ale co mám na to říct, no? Teď nevím, proč jsem to ani řekl, já jsem to chtěl říct. Mě to nezajímá. Já osobně, abych řekl já pravdu, a nechci dát velkou přísahu, že mě vlastně to je jedno, jestli se cítím tak nebo tak, co s ním, protože strejda. Když mám v hlavě si řekne, že nejsem unavený, tak znamená, že já nejsem unavený. Ne, proto tak. Jak je on silnej, jo, jeho si můžete zavolat, ať vám dělá security doma, vám. Tak on má... Mentor. Ty jsi jak to? Neustupuj, nezdávej se. Takže, teď jsme čekali tady asi 40 minut a přišla mi a ptá se mě, počkej, přinesli nám tady ty Tady to kafe přesně hned. za 20 minut. Coconut latte, to mám favorite. Za 20 minut nám přinesli latte a tady to. Potom asi na nás zapomněli. Poslouchej. Přišla a řekla, jaký dorty jste si Ty objednali? jaká drbná je, tak to si morál. Řekla, jaký dorty jste si objednali? Já říkám, tady to a ptám se jí, oni to dělají fresh, tady? A ona říká, ne, to máme tam ready, v tom okýnku. Já říkám, tak jak to, že tady čekáme asi 40 minut? A ona, I'm sorry. No, takový je ten story. To je normálně, když dělat drby vám, jo? Nebo on, jak se jedná o sladký. Ne, on se nenechá ujít. Teď vám ukážu, jak na to naliju. Ještě se rozbreč, to víš, že jo? No, ukáž. Je kokos. Tak ty málo si užíváš to, jo? Hej, už na tebe, hej. Či vole. Dík, jak mu to šlo až fakt dovnitř. Podívej se. More nebylo půlku pro mě? Vůbec. To bylo pro mě, Vandaman. Vůbec, nedělej, jak jsem tam dával jazyk. Já chci taky čoko. Co? Jazyk jsem tam dal. Fuj, tak to teď můžeš dát, more. Ne, fakt. Jo. Ale teď uvidíme, jak tady to chutná. Jestli, tak jak to vypadá, jestli to i chutná dobře. Já mám takový obyčejně ten Lotus cake. To je ten biskov. Takže jako pravdu, je to strašně dobrý. Jsem ti to říkal. Počkej, můžeš říct, že jsem ti to vlastně poradil já? Protože jsem ti vysvětlil, co znamená San Sebastian cake. To je ten, co já vím, jak se to říká, to je ten krém, politej čokoládou, jakože čínský dort. Čokoládou? More. Ale je to dobrý, Petr. Takže tady ten, co jsem si dal, ten cheesecake, má asi, nevím teď přesně kolik, ale dám vám to někam sem. A Alexovo cheesecake, ten biskov, Kolem 600. Tam byl. vám to taky dám někam sem. Ale teď fakt od srdce vám chceme poděkovat. Snažíme se dělat nějaký ty videa pro vás, ale i pro nás. Je to docela, není to úplně nejlehčí to dělat. Zabírá to hodně, víš?
Ale Kdo to dělá, tak to zná. ono, když chodí člověk do práce a ještě má děti, ještě gym a ještě práce, tak je prostě, se mu do toho nechce, ale my to, tak jak jsem řekl, děláme i pro nás, ale i pro vás. Hlavně pro vás, aby jsme jako cigáni se chceme ukázat vlastně, že ne všichni jsou špatní a ty, co nejsou špatní, tak jako my, že neděláme prostě ze sebe něco, co nejsme, ale furt si připomenout, že vlastně jsme ty cigáni, ale můžeme být normální, aby nás nikdo nesoudil, ne? Že já, strejda, Ty jsi jak z toho Romea, tam ten. Tak já na něho koukám, odkud on vzal to slovo, z ničeho nic, tak sladký ty potřebuješ, aby si takhle lakilo preleste. ale ne vážně. Děkujeme. Dneska se děláme cheat day a tak, ale to všechno patří k tomu. Když člověk začne nějakou rutinu, když se člověk do něčeho opře, potom si vlastně tyhle dny, co jsou, že si jde ven a jde si užít, jsou jako požehnání, takový blessing. Protože si to nemůže dovolit každý den. Zaprvé nejenom kvůli penězům nebo tak, ale kvůli tomu, že vlastně na sebe dává pozor, že pro sebe něco dělá. Jinak by tohle člověk mohl dělat každý den, chodit, vařit se, najíst a to. Ale zaknou má takovou hlavu, jak ten, jak se jmenuje, Láďa Gabčo. Nevím, co mě napadlo. Ten sviňák. No. Takže tady hotovo a teď dáme si ještě něco. Já už jsem teď docela plný, ale ještě něco zvládnu. Dáme si něco tacos, něco mexického, ne? Takže jsme u posledního. No, já jsem úplně happy, protože tady dělají birria tacos. To je to mexický, to se jen tak nikde nenajde. A tady ten spot, kde jsme, Taco Bite, tak to je prostě takový jakoby genuine mexický jídlo. Jsou tady naproti tomu Chick-fil-A, kde jsme byli, v Lícu. A dělají tady všechno prostě fresh every morning. Hranolky teď mi tady říkal, že to dělají každý ráno, prostě připravují všechno fresh. Takže jsem hodně zvědavý. A co si objednáš? Prosím tě, můžeš mi to říct? Yeah, so I'll go for the birria. Birria too. Is it two per portion, yeah? Yeah. 2 tacos in each portion. Nice. I have 2 for now. If I want more, I'll come back. Trust me. What about you? I'll take the same thing then. We're going for the same? Yeah. So we've got 2 portions of birria tacos, yeah? Yes, please. Is that everything for you guys? Yes. Yes, please. Okay, that's on us today, guys. That's on us. No, we pay. Honestly, it's on us. No. Nah, you sure? I'm 100% sure. For real? For real, it's on us. Oh god, that's for the content as well. So, Thank you yeah, very very much. nice people as well. But you can Fist see, bump, man. yeah, you don't have to show, but we'll be back definitely. Alright, thank you. No, tak jsme to dostali i zadarmo. To je Nakonec. zajímavý. Určitě si to vážíme. Hodný lidi. Tak dobrý, to mě překvapilo, já koukám. Ale kalorie, ty vole, nejsem si jistý. Já se ho na to i zeptám, protože to už teďka se stal můj kamarád, tady budu chodit zadarmo se najíst. Ne. Ne, ale to určitě sem napíšem taky, možná nad nás někam sem, ty kalorie, jestli je najdu. No a ukážeme vám to jídlo, až ho budeme mít. Ne? No ne. Ne? Alright, so we've got your taco seafood. Wow, looking On good, top, man. the chimichurri sauce, which is a new sauce we're doing here, and on the bottom, it's like a beef broth sauce. Nice. From the beef. Oh, thank you very much, man. Want me to So yeah. put this up on baggy for you guys? No, No, we're gonna eat go, behind the truck and we're gonna come back with the review. Alright, cool. Thank you very much, brother. I'll see you later. Get a drink to wash it down. No, we are okay, thank you. Thank you. Thank you. Takže pojďte se s náma podívat. Pojď za mnou. Up. Takže si to tady položíme. Takže, takhle to vypadá, vypadá to Já docela, vám na to rozsvítím. docela pěkně.
Takže co řekl beef broth, to znamená, že máš tady chimichurri a tady je normálně hovězí vejvar, kterým se peče tady toto maso, teda vaří. Zvedni jednu. Vaří se to tam, takže ono Ale se to tam jo, vypadá to normálně fajn už teď. namočíš. Oh, yeah. Thank you very much. Thank you. Takže nám dali tady i hranolky, které si dělají každý den, nový, novota, žádný starý. A never mind, já už... No jedno, co bych chtěl dodat k tomu, doporučuju dělat tady asi videa, chodit někam jíst, protože vám to dají zadarmo. Ne, takže si to teď sníme a uvidíme, jak nám to chutná. Já bych řekl pravdu, tak hlad vůbec ani nemám. Já taky ne, ale na tady to se těším. Tady to chci ochutnat, jsem zvědavý, jak to chutná. No, řekne, že ale popravdě, i když to máme zadarmo, ale dostanou upřímný to, jak se to říká, posouzení, nebo jak se to říká. No musíš takhle nic neumíš. Já to chci první ochutnat samo o sobě, ne? Je, to se tak nedělá. Máte lime, limetka. Správně by se to jako mělo jíst. To má. No, tady si kousek, tak co? No špatný to není, ale prostě já nemám, abych jsem řekl pravdu, já nemám rád moc ty mexický jídla, abych jsem řekl pravdu. Ale jako asi chutná to kvalitně, no. Tak tady doporučuju. Jestli někdo tady odsaď. Fakt jo, to beef je úplně měkký, ta omáčka je dobrá, nic přesolenýho. Tak akurát toho sýru, jako já mám rád tyhle mexický právě, já to dělám i sám. O tom to je, ty tortily a všechno, ne? To je úplně hotové, ne? Bomba. Ty jo, no tak tady se někdy zastavím. Já bych řekl pravdu, tak dojím tady tu. Budu rád, jestli to dojím. A tady to dám Alexovi, protože já už nemůžu. Co je tady to druhá omáčka, že? No má ten hovězí vejvan. Šum polívka. A já popravdě řeknu ještě, mě tohle víc chutná, než tam, kde jsme byli. Chick-fil-A. A to je zadarmo. To Chick-fil-A. Jo. No ty hranolky jsme dostali taky, až nám přinese hranolky. Takový skin on. Dobrý. Okay. Proč si tam ty hranolky dělají každý den čerstvě udělaný jsou. Ale jo, někomu to chutná, někomu ne, vy. Tak nám dejte vědět, mě by zajímalo, kdo má rád mexický jídlo. Jako takový. Hovězí, sýr, guacamole a tak. No já už jsem zvědavý. Takže teď vážně. Nebuď falešnej a řekni vážně, co si o tom myslíš. Já nejsem falešnej vůbec. A jak jsem řekl o tamtom, že tam něco nebylo dobře, tak tohle bylo pro mě lepší, než když jsem seděl v nějakém luxusním místě, tak jsem se najedl peckově venku, chutnalo mi to, fakt všechno kvalita, fresh, čerstvý to bylo a dávám jim normálně fakt 20/10. Vidíte to. Ale to protože to mám i rád, tak je to asi můj když typ máš, jídla. No, když to máš rád, tak když ty si dáš goja, taky ti chutná. Mě to taky chutnalo, ale není to prostě moje, ale cítil jsem to, že to je kvalitní. Cítíš to, že to je fresh, ne? Jo. A to maso, hlavně u toho hovězího, jak je to maso udělané, jak dlouho je vařený. Víte asi, že my taky rádi vaříme. To ještě chcem, možná se někdy dostaneme nějaký video, než ty naše obyčejné jídla. A fakt je to dobře udělané, takže jestli někdo je v Lícu, nebo jestli někdo zná tady to Taco Bite a ještě to neskoušeli, tak tam určitě běžte, protože je to fakt dobrý, je to dobrý, stojí to za to a když vezmete sebou kameru, tak vám to dají zadarmo. Kolik jsme ušetřili vlastně?
To stálo to asi 20 něco liber. 22 liber, ještě nabídl drinky a to jsme si A udělali. vlastně jsme zapomněli říct, kolik jsme platili v té cukrárně za tu kávu, za ty 2 dortíčky a za tu vodu. Víš to, že stejně jak tam, 34 liber. Až prdel. 34 liber. No. No, tak 34 liber. Tady jsme měli platit za ty 4 taka, nebo co to bylo. Ale je S to hranolkama 20 něco, ne? 22. 22 No. a stálo nás to 0. Ale i tak bylo to kvalitní. Takže se uvidíme doma, jdeme domů a Zabitej den, no. pokecáme se ještě doma, hele. Mějte se. Tak jsme zpátky doma. Byl to dlouhý den, plných kalorií. Já jsem tam snědl okolo 3200 a ty? Já jsem měl 4200, ale to jenom díky omáčkám a vlastně ten salát mi tam přidal. Takže 1000 navíc kvůli tady těm věcem jenom pro vaši představu, že to je, tak vypadá, že člověk někdy něco nejí, tolik ne, ale vlastně to přibírá na těch kaloriích. No a my tam máme vlastně, jak jste viděli v předešlém videu, kde vlastně od pondělí do pátku držíme tu svoji dietu, kde si počítáme ty kalorie a o víkendu prostě to nějak moc nehrotíme, neřešíme to, užíváme si to. No ale nejdeme úplně do extrému, snažíme se furt nějak ten balans tam udržovat, takže vlastně nepřibereme extra nebo nemusíme potom, ale i tak ten víkend je o užití, prostě užít, takže někdy je to tak, že si dáme co chceme, neřešíme vůbec kalorie, ale jak vidíte, dopadá to tak, že to vlastně ani člověk nepřežene. Ne? Tak doufáme, že vás to motivuje, tady ten styl diety, kde si můžete taky najít ten svůj balans. No a tady tím videem to je asi tak všechno. Tak vám děkujeme za zhlídnutí, určitě, kdo bude chtít, like, koment, otázky, budeme rádi. Odebírat, vybírat, sdílet. Tak lidičky, mějte se. Peace. Já už nemůžu, já potřebuji srát normálně. Ty chceš, že to tam jde slyšet? No a už potřebuji srát. Ty vole, more, ale už po druhý, hej, on nemůže člověk jíst. On nemůže dojíst, to máš vysoké boty? Nechutná to zelí, co tam je, nebo co to je. Ta zelenina mi chutná, nebo já umírám za zeleninou. No, věci stranu jsem ještě neslyšel. Ale tady to mi chutná. A víš, co to je? Nakládaný kabeč. Tu budem domů, já tě naložím. Tak moje to nedaj, to dilino. Ty pičo. Teď na tebe naložím Tak ty doma. drzej, hej. Moje to je jak ten utopenec. Ty jsi si uprdl jak svině. To tam dám, aby si to věděl, že to nepůjdu stříhat. Co tady to more? Sněz to more, vypsané. Nevyhlasí